Daj. Super, star se. A teď Peter. Chyba legenda. Ty Blanka, sa to dopředu. Musíš větví. Kaž to, se chci taky počkej, ještě Zify. Ještě nadáváme tebe. A co chceš na tým, abych skočil? Sal to dopředu a pak dozadu. Srovnání. Dokážeš sal to dopředu. Pět vrutů, jinak víc se skočil. Popředu. Dopředu. Teda, že by se zopnul pozadu. Stej, kokot.